Vzpomínka na nás dva, jak tu sedíme. No, povídej dál. Sedíme při, no, při veřejném osvětlení, čekajíc na vlak. Jo. Poslední vzpomínky z našeho krásného, z našeho krásného života. Já si vzpomenu Huslenkov, že jo? Huslenky. Huslenky. Ano. Tak Huslenkova. A při této poslední chvíli, kdy jeden se zabije v autě a druhý zemře na AIDS. Když zrovna bude šukat nějakou barku ve vaku, který zrovna narazí. No. No. A co dál? A Johnny, kterého cestou přejelo pouliční lampa. Pouliční lampa, asi těžko. On jel na kole, takže to ní asi vrazil. Jo, Johnny, Johnny... A on byl docela dost mimo Johnny, protože z Dannyho taťka ho zdravil, mával na něho, mával na něho, mával na něho a stejně ho Johnny neviděl vůbec. A z Dannyho taťku si nejde přehlídnout vůbec, to vám říkám, pane bože. No, řekni nám ještě nějakých pár slovíček. No, už to pojede za 5 minut. To je prdeli. Já ještě zaberu tvoje auto. My car. To tam přiblížím trochu. Jde tam vidět kousiček, to tmavě. Vidíš to? To modré, proč mu to auto odjíždí dozadu, proč si ho zapomněl zařadit jedničku. Dívej se, vidíš to? Klíč, no. No, tak tohle. Tak si ho strč do řitky. No. Tam jsou nějací lidi. A to je úplně jedno, protože jsou škaredí a staří a mladá a hnusná. A jsou tady tenhle huslenky. Husky. Z Huslenky jsou. Huslenek. Takže Huslenek jsou, no, tak se z toho neposaj. Tohle to video přijde pak na Facebook, ale ne, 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 ne. Nejsme opilí, protože jsme byli opilí včera. Včera, dneska jsme byli celý den o kofole a o džusu. Já jsem měl pivo, přiznávám. Kdy? K obědu. Ale já jsem neměl. Pivečko, k obědu. No, tak to je naše poslední chvilička. Tady v Huslenkách. V Huslenkách a doufáme, že se zase někdy zase sejdeme. Byl úplně super, cool to bude. A ten rockový koncert byl oh yeah. Čau.